Znáte Soběslav, jihočeské město na Lužnici v okolí hradu ze 14. století? Ty dávné doby připomíná už jen věž hradní Hlásky. Nepřijeli jsme sem za pamětihodnostmi, ale za lidmi. Chceme zjistit, jak jsou tu spokojeni se zásobováním. V Soběslavi se nakupuje celkem dobře. Ráda chodím do centra, kde je několik obchodů jak s potravinami, i s jiným zbožím. Nejraději chodím do obchodního domu, kde je samoobsluha s potravinami. Vyberu si, co potřebuji. Vedle je drogerie, kde si také nakoupím. Nahoře jsou hračky, sportovní oblečení. Myslím si, že je tu například dobře zásobené elektro nebo sklo. Na druhé straně nám v obchodech už několik měsíců chybí bavlněné podkolenky. Jsou pouze 45. Hlasy spotřebitelů jsou důležité, ale jsou to názory laiků, kteří neznají předpisy a normy obchodu jako celku, ani všechna nařízení pro veřejné stravování a ubytování. Když jsou s něčím nespokojeni, mají sice možnost zápisu do knihy přání a stížností. Ovšem, ne každý tak učiní. V této knize stížností jsou například jen dva zápisy za posledních 10 let. Pracuje obchod tak dobře, anebo zákazníci nevyužívají svá práva ke stížnostem? Proto jsme se rozhodli zúčastnit se jedné z prověrek České obchodní inspekce. Ta posoudí činnost prodejen, některých výrobců i restaurací a hotelů přesně se znalostí věci. Taková kontrola začíná někdy celkem nenápadně obědem v několika restauracích. Část inspektorů zahájí prověrku v hotelu Slunce, další dvojice v restauraci Národní dům. A jaký je inspekční úkol? Kontrolu v restauracích zahajujeme zpravidla tak, že jako hosté usedneme ke stolu a uskutečníme objednávku jídel a nápojů. Přitom již sledujeme, jak se číšníci a servírky chovají a obsluhují, jak jsou uslužní a ochotní a celkovou úroveň prostředí. Mezitím další inspektor, doprovázen vedoucím hotelu, zahájil prověrku pokojů. Části určené k přechodnému ubytování prověřujeme zejména z hlediska základního vybavení a zařízení a z hlediska poskytovaných služeb. Všechny náležitosti jednotlivých kategorií ubytovacích zařízení jsou stanoveny oborovou normou. A jaký byl výsledek? Ubytovací část závodu Slunce je zařazena do kategorie Hotel C. Prověrkou bylo zjištěno, že vybavením, zařízením a předepsaným příslušenstvím splňují pokoje požadavky platné normy pro přechodné ubytování. Oběd na zapřenou byl rozhodně o něco příjemnějším úkolem pro ostatní pracovníky osmičlenné skupiny České obchodní inspekce. Jedině tak se dá objektivně posoudit práce zaměstnanců, kvalita i počet druhů jídel a nápojů podle stanoveného minima pro třetí cenovou skupinu. Teprve po vystavení účtu za oběd se prokáží inspektoři svými průkazy a zahájí kontrolu zásobování, hygieny a kuchyně. Po zaplacení následuje vlastní prověrka překontrolováním účtování a cen nabízených jídel a nápojů. V kuchyni ověřujeme, jak kuchaři dodržují normy a technologie výroby, to znamená, zda použili všechny předepsané suroviny ve stanovené množství a zpracovali je předepsaným způsobem. A jaký byl součet výsledků inspekce v restauracích? Při kontrole restaurace Národní dům bylo prokázáno, že nejsou dodržovány míry utepovaného piva a dochází k nesprávnému účtování kávy a toniku. V hotelu Slunce došlo k přestupkům nedodržením váhového limitu pozastaveného jídla a nedodržením receptur. Srovnáme-li úroveň poskytovaných služeb v obou kontrolovaných závodech, je možno konstatovat, že služby jsou v hotelu Slunce na vyšší úrovni. Zjištěné přestupky byly řešeny s odpovědnými pracovníky postihem podle zákona o státních inspekcích. Po prvních kontrolách by bylo milé jen tak posedět. Ale pro inspektory pracovní den ještě neskončil. Čekala je porada na Národním výboru, kterou řídil krajský obchodní inspektor společně s předsedou městského Národního výboru.
Důležité slovo tu měly i členky spotřebitelských rad. Ve spolupráci s nimi také proběhne zítra další inspekční akce. Ráno, přesně v 8 hodin, odchází dvojice inspektorů do továrny na nábytek Jitona. Určuje tam jednu nábytkovou soupravu, která má být vybalena a sestavena ke kontrole v expedičním skladu. Současně dva další inspektoři zahájili inspekci v Otavanu. Na rozloženém výrobku si nejprve zkontrolujeme jeho celkový vzhled, zda nevykazuje některé výrazné vady materiálu nebo zpracování, které by narušovaly celkový dojem z výrobku. Důležité je rovněž provést kontrolu rozměrů. Provádí se jednak měření šířky zadního dílu, délky náramenic, délky rukávů, celkové délky výrobku a podobně. Stejně důležitá je i kontrola padnutí výrobku a srovnání s referenčním vzorkem, na který byla vyhlášena cena. A jak to dopadlo? Kontrolovali jsme 3 druhy pánských plášťů Safari, které technická kontrola závodu zařadila do první volby. S kvalitou většiny výrobku jsme byli spokojeni. Pouze u jednoho typu plášťů se vyskytly nedostatky vypracování ve větším rozsahu, než připouští technická norma. Celou výrobní partii těchto plášťů proto technická kontrola závodu znovu přetřídí, vadné překlasifikuje do nižší volby nebo předá k opravě. Úkolem inspekce je dohlížet, aby z výrobních podniků šly na trh výrobky v kvalitě odpovídající technickým normám. Inspekce neposuzuje výtvarnou kvalitu práce návrhářů, to je jiná ožehavá kapitola výroby spotřebního zboží. Kontrolou rozměrů tvarů a materiálů a dále prověrkou provedení funkce povrchové úpravy a značení podle československé státní normy nebylo na vybrané soupravě až na ojedinělé drobnosti zjištěno kvalitativních nedostatků. Plně to potvrdilo naše několikaletou zkušenost, že národní podnik Jitona patří k výrobcům s tradičně vysokou úrovní jakosti výrobků. Dopoledne začala i inspekce v některých prodejnách průmyslového zboží. V kontrolovaných prodejnách drogerie a železářství, kde jsme se zaměřili zejména na úroveň zásobování, jsou výsledky inspekce dobré. Prodejna železářství neuspokojuje zákazníky pouze v nedostatkových druzích zboží. Dobrá úroveň nabídky a obsluhy v drogerii je zřejmě ovlivněna i tím, že se kolektiv připojil k mladoboleslavské výzvě. Chtěli jsme také slyšet spotřebitele. Nejsem spokojená v dětském prádle, nemohu dostat pro svého 13-letého synka košili a v Tučapech jsem tuto košili dostala s výběrem. Vím, že některé ženy si stěžují, že odpoledne už není u nich dostání chleba, mlíko, třeba i ty rohlíky, ale tady u nás v Soběslavi mimo některého pondělka je celkem vše. Z celé řady prodejen potravin byly pro porovnání úrovně služeb i zásobování vybrány 2. Prodejna Lidového spotřebního družstva Jednota a prodejna Státního obchodu potraviny. Kontrola potravinářských prodejen byla provedena ve spolupráci s členkami spotřebitelské rady Městského národního výboru. Úroveň zásobování i poctivost při prodeji byly v obou kontrolovaných potravinářských prodejnách v době prověrky dodrženy. Nechyběly žádné základní druhy potravin před ukončením prodejní doby, jako příkladně mléko, chléb a pečivo. Nebylo zjištěno žádný závad jakosti prodávaného zboží, rovněž nebyly zjištěny prošlé záruční lhůty. Obsluha a ochota zaměstnanců byla na požadované úrovni. Obchod je mostem mezi spotřebiteli a výrobci. Někde dobrým, jinde méně dobrým. V Soběslavi jsme zjistili, že patří k těm lepším. A my, zákazníci, bychom si o inspekci měli zapamatovat, že se jedná o státní kontrolní orgán, který zajišťuje ochranu občanů před poškozováním pracovníky obchodu. Ve spolupráci s dobrovolnými pracovníky národních výborů a Lidových spotřebních družstev provádí kontrolu celé činnosti obchodních organizací v rámci oprávnění daného zákonem o státních inspekcích. Inspekce v Soběslavi skončila.
Vedoucí kontrolovaných podniků a prodejen si pravděpodobně z ní vemou ponaučení. A co my, spotřebitelé? My bychom měli být také stálou kontrolou obchodu. Nebát se prosazovat svá práva i stížnostmi a podle potřeby aktivně pracovat ve spotřebitelských radách a dohlížecích výborech, aby se nám všem lépe a pohodlněji nakupovalo.